Víte, v ideálním světě by se každý nechal naočkovat proto, aby chránil sebe, své blízké. My ale nežijeme v ideálním světě a je třeba těm lidem, kteří stále nevěří, jak je COVID nebezpečný, jim pomoct. Přesvědčit je o to, aby se naočkovat nechali. A já si dovolím srovnat to s povodní. Když prostě je povodeň, tak tu vodu, která se vám valí do sklepa, všichni vidí. Každý tomu věří. Ale tady u té povodně covidové, to peklo se odehrává za zdmi těch nemocnic, na těch jipkách, a to prostě lidé nevidí. Takže já rozumím té kampani, že se snaží ukázat, jak skutečně mohou ti lidé, kteří covid podceňují nebo mají smůlu, jak mohou dopadnout. A každé procento naočkovaných, které přesvědčí, je samozřejmě dobré. Já nejsem naivní, že bych věřil tomu, že tato jedna kampaň bude stačit, ale může to pomoct v kombinaci s dalšími pozitivními, tu negativními motivacemi. Nakonec můžeme proočkovat dostatek lidí, aniž by se muselo sáhnout k tomu ultimativnímu řešení, tedy k povinnému očkování, které z toho medicínského hlediska je samozřejmě řešením nejjednodušším, nejrychlejším a nejčistším.